Příjemný a dobrý večer, vážení a milí posluchači, od mikrofonu vás zdraví Vítek. Máme po 19. hodině, takže jsme tu zpátky na svobodném vysílači s druhým dílem, který se týká kauzy doktora Davida Ratha. Všichni jsme jistě zaznamenali skandální rozsudek, který Davida Ratha posílá na 7 let do vězení s 10milionovou pokutou a 7letým zákazem působení v samosprávě. No a my se právě snažíme stopovat úplně všechno od začátku, různé úhle pohledu, nabízíme různé úhly pohledů, tak, jak se tento případ odehrával. Všechny různé nuance, všechny možnosti, samozřejmě mnoho podezřelých okolností. A vy posloucháte právě druhý díl této kauzy, který právě začíná. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, přeju hezký večer. Představili jsme si tedy a zasadili jsme do tohoto příběhu konkrétní osoby, které v něm hrají hlavní roli. Pojďme se krátce zaměřit na politický proces, respektive politický rozměr, tak kauzy doktora Davida Ratha. ČSSD se tehdy ústy ex-premiéra Bohuslava Sobotky a jihomoravského hejtmana Michala Haška ve společném prohlášení postavila k vašemu případu stylem padni komu padni, aniž by byli s případem podrobně obeznámeni. Myslíte, že to souviselo s obavou o jejich politické posty? Přece jenom jste byl jednou z nejvýraznějších postav tehdejší sociální demokracie. Naznačoval jste, že Bohuslav Sobotka chtěl tehdy po hejtmanech, aby sehnali peníze pro volební kampaň ČSSD. Tak proto od vás dávali ruce pryč. Jak to tady bylo s těmi penězi, které Bohuslav Sobotka chtěl po hejtmanech, aby sehnali, tedy i po vás? Kdy vás hejtmany o to požádal a jak vás o to požádal? Naprosto otevřeně. Peníze pro sociální demokracii Bohuslav Sobotka a role těch jednotlivých lidí. No, ono je to jednoduché. Prostě bez peněz vy nemůžete dělat pořádně žádnou volební kampaní. Ty volební kampaně dříve, řekněme, v dobách, kdy ve zlatých dobách ODS a sociální demokracie se šplhaly u těch parlamentních voleb na částky stovek milionů, možná, že se blížili k 1 miliardě. Ty krajské volby nebyly tak drahé, ale přesto stály desítky milionů v jednotlivých krajích. A takhle můžeme pokračovat ty volby komunální, prezidentské, senátní. A všechny samozřejmě stojí peníze. Bez těch peněz vy v podstatě nejste schopen konkurovat těm svým soupeřům, což se teda ukazuje dnes, protože dneska peníze má v podstatě jenom Andrej Babiš. Ty ostatní strany díky právě i těmto kauzám, tedy kauza Rád, kauza Rytik a další, přišly de facto o silnější finanční zázemí. Že jednak ty sponzory se taky bojí, že neví, víte, vy dáváte, domlouváte sponzorský dar a pak vás někdo nahraje a řekne, že je to úplatek. To se stalo mimochodem v tom případě. A přesto, že ty důkazy jsou evidentní, že nejde o úplatky, ale že jde o sponzorské dary, tak prostě ta interpretace orgánů činných v trestním řízení, policie, státních zastupců, soudů, prostě nikdo tam z nich není tak statečný, aby prostě řekl, ta interpretace mých předchůdců, tedy třeba těch policistů, státních zástupců, je špatně a skutečně jde o volební peníze. Navíc by se lidé začali ptát, proč se teda to nevyšetřovalo, ty volební peníze, což samozřejmě tady u mě zametla pod koberec paní Bradáčová, protože ona, bych řekl, je mistr v tom selektivním přístupu. Ona, jak je inteligentní, zkušená, tak dobře umí plout, řekněme, v té bažině těch zákonů, ví dobře, co jí prostě ty zákony umožňují, kam až na hranu může jít, někdy až za hranu, to znamená někdy prostě státní zástupci trpí a tím, že nevidí trestný čin, který mají před nosem, jindy naopak to, co se nestalo, tak převypráví a řekněme prezentují jako trestný čin. To jim zákon takovouhle možnost dává. A v podstatě obrana je jenom jejich nadřízený, ale nad paní Bradáčovou v podstatě není nadřízený, protože přestože nad ní je nejvyšší státní zástupce, tak de facto on nemůže jí zasahovat do jejich jakoby kompetencí stran vyšetřování jednotlivých věcí. Čili de facto nejmocnějšími figurami stran vyšetřování a řekněme určení, koho budou stíhat, koho nebudou stíhat, koho osvobodí nebo naopak obžalují, tak je skutečně příslušný vrchní státní zástupce. Čili ty dva lidé, jako paní Bradáčová a pan Ištván, jsou skutečně nejmocnější osoby v České republice stran rozhodování o osudu, kterou trestnou činnost takzvaně pokryjí
a které skutky naopak označí za trestnou činnost a odstíhají. Čili dovedete si představit, jak jim to dává neuvěřitelnou moc, protože nejenom vůči politikům, ale vůči podnikatelům, vůči firmám, vůči komukoliv. Mimochodem v té mé kauze, v té druhé větvi, máte jednu firmu, tedy americkou firmu B. Brown, kterou právě vrchní státní zastupitelství v Praze neobžalovalo, přestože se dopustila stejný skutku jako třeba firma Poroklima a Hospimet. To je zajímavé. A ty obžalovali. Přitom skutkově je to úplně totéž. Jo? Uh-huh. A to je právě na tom krásně ilustrativně vidět, že pouze oni mají tu moc říct, tebe pošlem k soudu a tebe zameteme pod koberec a dělej si, co chceš. Jo? Teď je otázka, jestli se tak děje z jejich přesvědčení, nebo někdo jim dal nějaké peníze. Ta americká firma, oni absolvovali školení tak, v Spojených státech. Ale víte, jak korupční, jak korupční potenciál, jak řekněme, a teď se nebavme jen o korupci jako penězích. Ano, mohou zatím být i peníze a velké peníze, ale mohou tam být i nějaké přísliby pomoci právě třeba v té příští prezidentské volbě, protože já jsem to tady asi nedomluvil. Já si myslím, že paní Bradáčová, je to můj soukromý názor, ale všude ho prezentuji, směřuje k tomu, že z ní chtějí udělat českou Čaputovou. Hmm. To znamená českou obdobu té prezidentky, která prostě přinese ten nový vítr pro americký, pro evropský, pro mainstreamový, pro migrační, pro islámský, multikulturní. Jo, to jsou všechno ty adjektiva, které k tomu můžeme dát. To je ta vlna, která dneska je podporována tím americkým deep statem, která chce zlikvidovat toho Trumpa, pak toho Borise Johnsona a další, kteří se staví v Itálii, Salviniho, prostě kteří se staví proti těmto trendům, ale prostě pak máte ten druhý pól, to jsou ti Sorošové, Čaputové a v podstatě u nás i Bradáčová, dá se říci. Čili myslím si, že ona je jakýmsi, jak se dřív říkalo za minulé režimu, kádrovou rezervou této skupiny na funkce nejvyšší v České republice. Ano. Ale abychom poodstoupili kousek od Lenky Bradáčové, co se týče těch peněz na volební kampaň ČSSD, například tehdejší hejtman Moravskoslezského kraje Jaroslav Palas, tak ten se nechal slyšet, že to byla pravda, že Bohuslav Sobotka skutečně vybídl hejtmany sociální demokracie, aby pro stranu scháněli peníze. Považujete to za tedy standardní požadavek, když vlastně strana má nárok na desítky milionů ročně ze státního rozpočtu a ještě tedy byli hejtmani pověření tím, aby scháněli peníze pro stranu? Tehdy to bylo bráno jako standardní. Samozřejmě předseda Bohuslav Sobotka, tehdy to byl předseda, nás požádal na takové poradě hejtmanů v Lidovém domě, dokonce si myslím, že to tam bylo v té sklepní restauraci, kde jsme byli všichni hejtmani, kde nás požádal, že je potřeba, že se blíží, tuším, tehdy to byly komunální volby, že prostě potřeba sehnat peníze, že strana je bez peněz, zadlužená a tak dále. Hned na to navázal samozřejmě v osobních rozhovorech pan Hamáček, tehdy to byl volební manažer sociální demokracie, jakoby celostátní, který za mnou přišel a žádal mě přímo adresně, že tedy bych měl se snažit. Já jsem mu přislíbil pomoc a nějaké sponzory jsem skutečně přes zase spolupracovníky sehnal. Ti různými kanály, cestami prostě ty finanční prostředky dopravili, řekněme, pod tu zprávu Jana Hamáčka, tehdejšího volebního manažéra. A on mě ještě za to speciálně děkoval. Ve sněmovně si na to pamatuju, že on seděl v lavici za mnou, tak říkal, moc ti děkuju, si jeden z mála hejtmanů, kteří prostě tu výzvu vyslyšel a skutečně ty sponzory a peníze sehnal. Čili a nešlo o nějaké malé peníze, šlo řádově o mnoho milionů. Samozřejmě, víte, ta strana potřebuje totiž ty peníze nejenom, samozřejmě někteří sponzoři je třeba dají oficiálně na účet, ale musím říct, že těch je menšina, protože zase ty sponzoři jsou většinou firmy a ty spolupracují se všemi. A oni nechtějí vědět, kolik dali ODS, kolik dali Babišovi, kolik dali komunistům, kolik dali socialistům, kolik dali lidovcům, kolik dali pirátům. Jo? Protože, vemte si, vy třeba
oblast, to je firma, která staví v různých částech republiky a každou část ovládá někdo jiný. Stavíte v městě, kde je starosta za lidovce. Jo. Vy nechcete, aby si přečetl, že, protože znáte to, závist, starostovi lidovcovi přispějou třeba 2 miliony, ale sociální demokracii celostátně přispějí třeba 5 milionů. A ten starosta lidovec si řekne, proč mě dali jenom 2 miliony, když těm socanům dali 5 milionů. A začne na ně tlačit, nebo je různě. Takže ty firmy, de facto, když to řeknou hodně zjednodušeně, chtějí být zakonspirovány, to znamená, chtějí, aby se nevědělo, komu a kolik dali. Takže volí různé cesty, to jsou ty mechanismy jsou samozřejmě různé, od toho, že ty firmy se přímo třeba obrátí na spolupracující PR agentury s těma stranama a tam jim zadají nějakou svoji reklamu a ta reklama je o něco dražší a ty PR firmy zase dají o něco levnější reklamu té politické straně, jo, a tak dále, až po to, že ty sponzoři přinesou své hotové peníze a skutečně je přinesou a řeknou, tady vám dávám ty a ty peníze na vaše výdaje v rámci voleb a nechci nikde být evidován, dávám své peníze, protože tam máte lidi, kteří jsou majitelé těch firem, jo, kteří prostě mají ty peníze, protože si je třeba vyplácejí. To konečně říkala i třeba paní Salačová, že si vyplácela 14 milionů a to byla malá firma. No. Jo, a vyplácela si 14 milionů platu každoročně, takže ona i sama říká, já jsem to měla pak na různé výdaje, když jsem někoho chtěla podpořit, když jsem, jo, prostě a tak dále. Čili tam jsou možnosti, jak ty firmy se k těm penězům dostanou a pak je dají té politické straně. A když se někdo ptá nebo podivuje, k čemu politická strana potřebuje hotové peníze, opět je velmi jednoduché. Děláte meeting, čepuje se tam pivo, rozdávají se tam párky, dojde vám pivo, potřebujete koupit další sudy. Někoho pošlete do nejbližší hospody, aby koupil 5 sudů. Samozřejmě se to neřeší na fakturu. Totéž ty, ale zaplatí se to v hotovosti. Totéž tam máte různé hostesky, různé spolupracují, co jsou většinou studenti nebo někdo takový, akce skončí, oni přijdou a někdo z volebního štábu, který patřil třeba po toho Hamáčka, každému z nich dá 500 za to, že tam, já nevím, celý den chodili, prostě pomáhali a tak dále. Taky se s nima nespisuje s těma desítkama brigádníků dohoda o provedení práce. Ano, podle zákona by se to mělo, ale v těch objemech, v podstatě, to jsou jednorázové věci, které se neopakují. Určitě to je v rozporu asi se zákony, ale běžně se tak činilo, pokud vím, dělali to všechny politické strany a bralo se to tak nějak jako úzus, že de facto v tom byrokratickém systému tohle je takové jednodušší a prostě každej takzvaně byl radši, když se to vyřešilo tímhle způsobem. Vy jste totiž... Mimochodem tohle organizoval a dělal i Jan Hamáček, který je dneska ministrem vnitra, takže a opět, mezi námi, kdyby toto někdo spatřoval jako porušování zákonu, tak proč nebyl vyšetřován? Odpovím vám. Víte, že Jan Hamáček si tyká s paní Bradáčovou, že se tváří, že jsou přátelé? Totiž vy jste popis té schůzky Sobotky s hejtmany popisoval v knize Přisedněte si, kterou jste napsal ve vazbě, kterou připisovala a redigovala vaše spolupracovnice Beryl Mašeková a kterou vydalo nakladatelství Kolumbus Petry Paroubkové, manželky Jiřího Paroubka, bývalé tedy. Jaké máte vztahy s manželi Paroubkovými? Tak s Jiřím Paroubkem, s oběmi jsem měl dobré vztahy, s Jiřím Paroubkem se stýkáme dodnes občas, takže můžu říct, že máme přátelské vztahy. Hrozně mě mrzí ta kolize jejich manželství a jak došlo k té, řekněme, rozepři, tak Petra Paroubková se mnou přestala vlastně stýkat, což mě trochu mrzí, protože do té doby jsme měli také, bych řekl, dobré a přátelské vztahy, takže jenom takhle odbočuji, je to podle mě škoda. Nemáte třeba problém s tím, že Jiří Paroubek má přátelské vazby na členy pražského podsvětí, řekli bychom jmenovitě rodinu Kočkových, včetně Bohumíra Ďurička například. Narážím na ten tragický incident v pražské restauraci Monarch 9. října 2008, kde Bohumír Ďuričko prý v sebeobraně zastřelil Václava Kočku mladšího, a to přímo na oslavě pokřtu Paroubkovy knihy. Nepřijdou vám tito přátelé Jiřího Paroubka přinejmenším zvláštní?
Tak já jsem ty příslušníky rodiny Kočkovi taky znal, tedy kratší dobu, protože když jsem vstoupil do sociální demokracie, pražské sociální demokracie, tak mě byli seznámil mě s nimi tehdy předseda pražské sociální demokracie Petr Hulínský, protože pan Kočka senior byl významným členem sociální demokracie na Praze 7 a celá jejich rodina poměrně dlouhodobě a významně podporovala pražskou sociální demokracii. Čili já jsem to bral jako nějaké, řekněme, dlouholeté vztahy, které se vyvinuly v rámci možná ještě někdy před listopadem 89, kdy Jiří Paroubek, že jo, pracoval pro pražský podnik restaurace Jídelny a měli taky na starosti, že jo, ten areál prostě, kde se dělají ty matějské poutě. Tam zase i za toho minulého režimu dlouhodobě hrál významnou roli pan Kočka a jeho rodina. Čili nějak jsem se nad tím nepozastoval, prostě ten život je takový, prostě ti lidé fungovali v rámci nějakých, řekněme, dlouhodobých vztahů, které se vyvíjely asi desítky let v nějaké spolupráci, protože logicky asi se museli setkávat, když vyřizovali prostě nějaké ty technikálie, takže postupně se asi i nějak poznali, zpřátelili. Já jsem pana Kočku staršího viděl párkrát v životě, vždycky se ke mně choval velice slušně, přátelsky, čili já nemůžu jako na jeho jako osobu ze svého pohledu říct cokoliv špatné. On má, pan Kočka senior, je o něm známé, že se chová velmi vstřícně, velmi slušně právě mezi všemi úředníky na Praze 7, že je velmi slušný. Ale právě Václav Kočka také figuroval v oné Kubiceho zprávě z 29. května 2006, ve které byl spojovaný právě s vraždou Františka Mrázka. Považujete tohle podezření za, řekněme, opodstatněné? Vůbec nedokážu říct, protože to už jsou, řekněme, takové sféry, kam jsem asi naštěstí nikdy prostě nepronikl, protože pana Mrázka já jsem osobně neznal, znal jsem lidi, které ho znali, třeba pak ale spíš z médií jsem se to dozvěděl, například, že měl s ním nějaké vztahy Miroslav Šlouf a tak dále. Čili soucevská mafie například, hovořilo se to o tom v souvislosti s Kočkovými, ale to nevadí. Možné, jak říkám, je možné cokoliv, na druhou stranu musíme být objektivní a říci, co z toho naše slavná policie vyšetřila. Jo? Tak jako buď máme na jedné straně, a tady vidíte, jak ta policie de facto selhává. Čili buď to jsou pomluvy a řekněme, jsou to věci, které jsou trochu nafouklé, anebo tady máme skutečně neschopné policisty a státní zástupce, kteří dovedou vyšetřit jen kauzu, kterou si sami předem vytvořili a připravili, tak pak jsou za hrdiny, národ je oslavuje, ale skutečné věci, kde se pravděpodobně dějí prostě možná i nějaké vraždy, únosy a bůh ví co, vydírání, tak to je nechává zjevně chladným, protože buď je to moc práce, nebo dokonce s těmi lidmi jsou jedna ruka, a nebo prostě na tom mentálně nemají. To bychom dokončili politiku, respektive ČSSD, tuto kapitolu, to by bylo tedy k tomuto politickému komentáři kauzy David Rath s ohledem na ČSSD. Z této kapitoly tedy bychom si měli zapamatovat základní fakta, a to, že ex-premiér Bohuslav Sobotka instruoval sociální demokraty, sociálně demokratické hejtmany, aby scháněli peníze pro stranu ČSSD. Doktor David Rath je naším hostem na Svobodném vysílači, povídáme si o jeho kauze, která skandálně skončila rozsudkem, který mu udělil 7 let bezpodmínečně vsazení do vězení. Takže dáme si písničku a po ní budeme pokračovat dále v další pasáži našeho rozhovoru. Hezký večer. Posloucháte stále Svobodný vysílač, jehož dnešním hostem, který nás provází dnešní večer, je doktor David Rath. My si právě povídáme o jeho kauze, ve které se snažíme dopátrat pravdy, jakým způsobem se vlastně tato kauza vyrobila na klíč. A těch podezření je tady více než dost. Tak pojďme se v další části podívat na vaše samotné sledování. Pro vaše sledování byla využitá operativní technika z takzvaného útvaru zvláštních činností. Tento útvar patří mezi nejtajnější policejní útvary vůbec v České republice a mezi jeho hlavní činnosti patří provádění odposlechů, pořizování záznamů, telekomunikačního provozu, sledování osob a věcí a další specializované úkony. Některé úkony provádí útvar zvláštních činností i pro PIS. Když ocitujeme operativce protikorupční policie Karla Tichého,
z dobového záznamu, tak ten odposlouchával například Tomáše Pitra, Františka Mrázka nebo Radovana Krejčíře. Karel Tichý, operativec, se k vašemu případu vyjádřil v tom smyslu, že byla nasazená technika, která se používá téměř pro průmyslovou špionáž. Zase další expert na odposlechy, Pavel Maletínský, uvedl, že použití tak velkého množství techniky není prý nic tak neobvyklého. Útvar zvláštních činností tehdy s Tomášem Almerem používal systém známý jako Agáta. Jestli jste měl v rukou už kompletní dokumentaci, kam všude byly nasazeny vnitřní nebo prostorové odposlechy, jak jste byl odposlouchávaný nebo dokonce sledovaný, když jste měl dům v Hostivici, jistě, jak si nalezíte, zabezpečený, protože existují různé typy detektorů stetoskopů, které poslouchají vibrace, dá se poslouchat i přestopení, voda, kov, velmi dobře šíří zvuk, čili ta škála možností, jak odposlouchávat, je velmi široká a standardně laik nemůže odposlouchávací zařízení běžnými, řekněme, konvenčními prostředky odhalit. Vy jste neměl třeba podezření, že jste byl takto odposlouchávaný celou dobu? Tak víte co, když jste v politice a v Čechách, tak je vám jasné, tak tam si myslí všichni, že jsou nějak sledovaní odposlouchávání. Takže od začátku, protože vám neustále, ono se jim někdy říká jakoby nosiči strachu. A tyto nosiči strachu vás vždycky navštěvují a říkají, kdo po vás jde a jak po vás jde, jak vás sledují, jak vás odposlouchávají. A takže od, řekněme, prvopočátku, co jsem se stal veřejně trošku činnou osobou, de facto od počátku, kdy jsem založil LOK, tak neustále jsem byl kontaktován, což jsme někdy v roce 95, a což byla vlastně z dnešního pohledu málo významná organizace, ale tehdy byla nová, byly to lékařské odbory, byla docela radikální, čili už tehdy krátce po založení toho LOKu a řekněme první medializaci těch našich požadavků a to, že budeme třeba dělat i stávku lékařů a tak dále, už za mnou začali chodit ti nosiči strachu a říkali, dej si pozor, sleduje tě policie, BIS, já nevím co všechno, taky na mě pršel trestní oznámení. Prostě celou moji, řekněme, veřejnou kariéru, každý rok na mě přilítlo několik úplně vyfabulovaných trestních oznámení, ale které samozřejmě se dočkaly poměrně velmi podrobného, pečlivého prostě prověřování policií. Takže já každý rok chodil na několik výslechů, prostě to byly desítky různých věcí, kdy někdo prostě říkal to či ono, nic z toho se nikdy nepotvrdilo. Čili kdybych asi byl, řekněme, prozíravější, tak jsem si musel říci, že jednou se to prostě jim podaří, to znamená, když zjistějí, že na mě nic nenajdou, tak jim dojde, že na mě něco musí vyrobit. A po těch, řekněme, jak jsem říkal, 95 až 2012, to je si vemte po těch, já nevím, 17, 16 letech konečně pochopili, že je potřeba nehledat, ale vyrobit, tak prostě si to připravili skutečně hodně profesionálně. Takže tolik jako k tomu, co jste říkal, že jo, to nasazení, víte co, některé dokonce odposlechy prostě neexistují, přesto byly povoleny a já jsem přesvědčen, že i nasazeny, například odposlech do mé kanceláře na hejtmanství, takže ve spisu je jeho povolení soudem a nikdy se nenašly žádné výstupy. Když jsme se dožadovali, tak to policie odbyla tím, že ho nakonec nenasadili. Já tomu nevěřím. Já si myslím, že ho nasadili, ale že prostě se jim ty výstupy nehodily, že jim prostě ty výstupy... Ono to, bylo přepsáno jenom pouze 20% a 80% těch odposlechů vůbec do toho spisu zařazeno nebylo. Tak. To je další věc, další podezřelá věc. Takže to je prostě ta manipulace. Víte, v tom jsou ty odposlechy zrůdné, protože při dnešní technice, mimochodem, já jsem to říkal i u soudu, ta zrůdnost spočívá nejenom to, že někoho sledujete v jeho prostředí, kde plácá spoustu blbostí, no, nadsázek, vtipů. Jo, kolikrát kdo řekne, toho bych zabil, ten mě pije krev jako a tohle. A teď si představte, když to u mě dáte dohromady, to znamená, vytrhnete z jednoho dne slova, ten mě pije krev, já bych ho zabil. Z druhého dne, kdy říká manželce, podej mi ten nůž, já ukrojím chleba, ukrojit chleba už tam není, takže tam je podej mi ten nůž, tak v tu chvíli
chvíli můžete odůvodnit zásah urny, protože ten člověk už si bral nůž, aby zavraždil toho dotyčného. Mm-hmm. Jo? A to jsou ještě, řekněme, ty úplně nejjednodušší manipulace. To znamená, že se stříháte ty věci v čase. Sám jste člověk, který pracuje, že jo, s nahraným slovem a víte, jak se dá s tím krásně sestříhávat. No a teď nastupují ještě další modernější techniky, kdy de facto můžete i pozměnit ta slova. Kdo si myslí, že nemluvím pravdu, ať se podívá na ten krásný takový vtipný sestřih, který udělali z Harryho Pottera. A jestli jste to neviděl na internetu, kde prostě někdo udělal takovou parodii na Miloše Zemana a tam z autentických de facto vět z Harryho Pottera, kdy oni říkají, v Bradavicích vládl a teď tam má být Brumbál. Oni to upraví to slovo na Bumbál, což je jako vtip na Miloše Zemana, že? Ale zjistíte, že to slovo je upraveno tak, že prostě vidíte, že vůbec to nepoznáte. Čili dneska ta technika dokáže nejenom sestřihovat části vět nebo řadit některá slova různě za sebou. A dokonce dovedou měnit už i slova, to znamená vypouštět nebo přidávat písmena, hlásky prostě do slov a měnit tak ta slova úplně. Prý jste si dával úzkostlivě pozor, do telefonu jste kódoval schůzky jako obvyklé místo nebo tam, co minulé, takže jste byl ostražitý prý podle médií, to byly takové ty informace docela vtipné. Mimochodem, mluvili jsme o bývalém policejním prezidentovi Petru Lessym, tak Tomáš Altner, pardon, to jsem si pletl se Zdeňkem Altnerem, který má taky sociální demokracie zkušenosti, bohaté, ale Tomáš Almer, který šéfoval v té době útvaru zvláštních činností, tak za jeho působení byl Petru Lessym mu nasazený odposlech do jeho automobilu, takže tyto skandální praktiky, metody se netýkaly pouze vás, evidentně. To znamená, že k této kapitole sledování jsme se vyjádřili. Ještě metody, si můžu dobrou poznámku. Já si myslím, že ten rozsah, vy jste tady říkal, že to někteří policisté tak hodnotili, že ten rozsah a způsob nasazení byl skutečně mimořádný. A tady bych opět připomněl jenom tu citaci té knihy pana Kedroně, kde popisuje, jak ten policista Šepkovic se Šepkovou šli za panem Almerem a chtěli tu speciální rozsáhlou techniku na moji osobu a on jim ji nechtěl povolit a změnil názor až poté, co mu řekli, že mám být příštím ministrem vnitra. To znamená, to by bylo k této kapitole odposlechů. My jsme probrali kapitolu 1, tedy politického rozměru ČSSD, kdy Bohuslav Sobotka vybídl hejtmany sociální demokracie, aby scháněli pro stranu peníze a pověděli jsme si také o metodách, jakými útvar zvláštních činností tehdy pod vedením Tomáše Altnera sledoval Tomáše Almera. Tak to by bylo tedy k této kapitole odposlechů, ve které si tedy zapamatujeme masivní operativní techniku průmyslových rozměrů jednoho z nejtajnějších útvarů, a to útvar zvláštních činností, tehdy Tomáše Almera tady. Pojďme si povědět něco i o dalších zadržených, abychom vyvrátili tyto mediální zprávy, fámy, fabulace a tak dále. Mezi těmi zadrženými byl dřívější lékař v Českolipské nemocnici Petr Kot, převezený do vazební věznice na Pankráci. Petra Kota v roce 2003 údajně vyhodili z ODS, protože se silně opil a nestihl prý kvůli tomu hlasování o reformě veřejných financí. Potom rok řídil středočeskou pobočku VZP, potom se stal vaším koordinátorem pro převod 5 středočeských krajských nemocnic na neziskové organizace. Ale také tato příspěvková organizace na základě ovládací smlouvy určovala všem nemocnicím, od koho měli nakupovat materiál, léky a služby. A prý jste takto chtěl postupně ovládnout finanční toky ve zdravotnických zařízeních. Co byste uvedl tedy k panu Kotovi a k těmto skutečnostem, které vám byly vytýkány? Tak Petra Kota já jsem poznal v poslanecké sněmovně, kde on tehdy byl poslancem za
tuším, teď abych to řekl správně, ale myslím, že to byla topka už tehdy, prostě nebo za čtyřkoalici, prostě byl to takový ten subjekt, který se odloupl od ODS a on tam byl prostě, no topka to musela být, protože tehdy... Topka to byly lidovci, že? To byl Miroslav Kalousek. Ne, předseda byl doktor Němec, ministr spravedlnosti tehdejší. A v kolika tam to bylo tak, roce? Potom to topka byla od roku 2006. Tak topka byla od 2009, že? Od toho to 2009, to znamená, jestli tady byla Unie ne, svobody. Unie svobody, ano, ano, máte pravdu. Já tak děkuji za připomenutí. Já je mám, protože myslím si, že ty strany jsou tak podobné. To je taková škatulata, no. Že mě trochu splývají. Jo, takže omlouvám se, Unie svobody, dneska je to spíš ta topka, která je, řekněme, v téhle části politického spektra, proto mě to zmátlo. Takže on byl tehdy poslanec a byl to vlastně strana, která byla s námi v koalici. Takže a on, protože byl lékař, měl na starosti zdravotnictví, tak jsme se seznámili. Já byl minister, on byl poslanec, garant programu zdravotnictví pro Unii svobody. Pak nějakou dobu jsme tedy spolu spolupracovali, tehdy on už byl celkem v pohodě, to znamená zdravotně myslím, že se dal dohromady, že ty, řekněme, nějaké alkoholové excesy se neobjevovaly, takže říkal jsem si, je to náš koaliční partner, je to poslanec, je to lékař, fungoval velmi dobře, on je mimořádně inteligentní, takže proč, jak si nebyl důvod, abych jako ministr s ním nespolupracoval jako s poslancem ze zdravotního výboru. Následně potom, jak jste říkal, se stal ředitelem VZP v oblasti té středočeské krajské a pak tam skončil, protože ho vyhodil v podstatě Marek Schneider, který byl z ODS, že ho stal se náměstkem ministra, řekl, že Kot jako jejich bývalý poslanec, kterého vyhodili, ODSka nesmí vést tu krajskou pobočku, přestože byl vyhodnocen opakovaně jako jeden z nejlepších ředitelů, dokonce nejlepší krajský ředitel té VZP, jako s nejlepšími výsledky a tak dále. Čili on není tak, jako ano, v těch médiích, on je ukazován jenom ty záběry, kdy ho vlečou opilého do sněmovny, což samozřejmě vypadá strašně. Na druhou stranu člověk není černobílý, jo, tak to, že se párkrát opijete, neznamená, že když nepijete, nemůžete být pracovitej, chytrej a udělat spoustu dobrých věcí. Že? Čili on tam fungoval velmi dobře, přes toho Marek Schneider nechal vyhodit jako určitou odvetu za to, že tehdy ta s tou ODS, řekněme, pak už nehrál nebo netáhl za jeden provaz. No a my jsme ho angažovali ve středních Čechách nejprve právě, protože znal tu strukturu pojišťoven, aby nám pomáhal vylepšit, řekněme, způsob vykazování vůči pojišťovnám, tedy zvýšit nemocnicím zisk nebo příjem ze strany pojišťoven, což se nějak postupem dařilo, protože on měl skutečně dobré vazby na té pojišťovně, takže nám radili různé způsoby, jak to zlepšit, aby ty naše nemocnice dostávaly víc peněz. To byla jedna věc. Druhá věc, měli jsme plán ty nemocnice z akciových společností, což je takový jakýsi předkrok před privatizací, nebo chce tady čekárna na privatizaci, tak jsme chtěli využít tehdy zákona, který jsem prosadil ještě jako minister, to znamená zákona o neziskových nemocnicích a transformovat je na neziskové nemocnice. A protože ten zákon pomáhal spoluvytvářet v Poslanecké sněmovně právě i doktor Kot v době, kdy poslancem, tak jsem jako logické viděl, že to dostane jako agendu a že on bude koordinovat těch pět krajských nemocnic tu právní transformaci na tu neziskovou organizaci. No a stran, co jste říkal, té ovládací smlouvy a ovládací instituce, ano, ta existovala, ale ono to byla taková virtuální struktura. Na rozdíl od jiných krajů, kteří vytvořili třeba holdingy a teď tam měli ředitele holdingu a dávali mu 100 tisíc, 200 tisíc a pak nějaké ty členy dozorčí rady a správní rady těch holdingů. A, tak u nás jsme to vytvořili tak, že z těch jednotlivých ředitelů těch pěti nemocnic jsme vytvořili vlastně tu řídící strukturu. Takže všech těch pět ředitelů dělalo jakousi tu hlavní řídící strukturu té organizace a její čelo byla právě ředitelka kladenské nemocnice. Ale dělali se vždycky společné rozhodnutí porady s těmi řediteli ostatními nemocnic. Čili ti lidé za to nedostávali žádné peníze navíc. Oni měli plat ředitele a současně řídili jakoby všechny krajské nemocnice dohromady. A totéž i jejich náměstci, to znamená
znamená, jejich ekonomičtí náměstci se scházeli a dělali jakoby, řekněme, toho virtuálního ekonomického náměstka všech krajských nemocnic dohromady. Čili oni rozhodovali o tom, co se třeba bude nakupovat společně, kde to má význam a tak dále. Nám to pak navrhovali jako kraji a my jsme to pak na podkladě těch jejich návrhů schvalovali. A kontrolu nad tím dělal vlastně krajský odbor zdravotnictví a současně i krajský právní odbor, protože my jsme měli právní odbor a tam je hodně otázek i právnických, tak klíčovou roli tam hrál i ředitel právního dělení Středočeského kraje. Uhum. Čili vidíte, že to nebyla žádná věc, prostě, jak říkám, nestálo nás to ani korunu, ti lidé to dělali všechno v rámci svých funkcí a v podstatě dělali to společně, řekněme, pro všechny ty nemocnice. David Rád je naším dnešním hostem u nás na Svobodném vysílači, zahrajeme si písničku a poté vstoupíme do poslední části našeho rozhovoru. Hezký večer. Posloucháte stále Svobodný vysílač, jehož dnešním hostem, který nás provází dnešní večer, je doktor David Rád. My si právě povídáme o jeho kauze, ve které se snažíme dopátrat pravdy, jakým způsobem se vlastně tato kauza vyrobila na klíč. A těch podezření je tady více než dost. Mnozí vám vytýkali společné vládnutí s komunisty ve Středočeském kraji, že vám vytvářeli komunisté jakési krytí pro neomezené vládnutí, argumentují vyhazováním lidí z vlivných pozic a dosazováním svých lidí, například tisková mluvčí Beryl Mašeková, vedoucí oddělení veřejných zakázek Johana Novotná, vedoucí odboru kanceláře Barbora Snopková-Habermanová nebo předseda Středočeské ČSSD Richard Dolejš. Ty všechny mimochodem vyhodila vaše bývalá náměstkyně Zuzana Moravčíková, která po vás to hejtmanství dočasně převzala. Co byste namítl na tato obvinění? Ale já to neberu jako obvinění, ono je to částečně i pravda. Jo. To je hrozné, když se někdo chce dát do svého rezortu lidi, kterým důvěřuje. Jo. A pro mě nikoho je to hrozné. Jako, jo. Přesně, teď jste to přesně trefil. Víte, já jsem přišel na Středočeský kraj, když tam přede mnou dvě volební období vládla ODS. A to tedy oni měli ty období, kdy tam skutečně obsadili všechno. Zná Petr Bendl, že tam byl, ne? Tuším, ano, Petr Bendl. Ale každý odbor de facto byl veden jejich lidma. Jasně. Buď to byli přímo členové ODS, nebo jejich rodinní příslušníci, nebo jejich kamarádi. V okamžiku, jak chcete řídit úřad, když ho máte plný takzvaných politických nepřátel, když to zjednoduším. Jasně, jasně. Lidí, kteří to vidí jinak. To znamená, tam tiskový odbor vedl pan Kupka, dnešní místopředseda ODS. Co pak jsem tam mohl nechat pana Kupku, dnešního místopředsedu ODS, který obhajoval privatizaci nemocnic, obhajoval to, že byly prodány v podstatě za hubičku nemocnice, do kterých předtím stát investoval stovky milionů. Jo, oni za státní peníze, tak, prodali tak, za hubičku. A Petr a pan Kupka v tom jel s nima. Dělal tomu PR, propagoval to, obhajoval to. Tak to jsem měl říct, tak pane Kupko, teď budete dělat pravý opak. Vy jako člen, vy funkcionář ODS, teď budete chodit do médií a říkat, bylo to špatně ta privatizace, je potřeba jít jinou cestou, je potřeba to nechat pod, řekněme, veřejným vlastnictvím a veřejnou kontrolou. Aha. Samozřejmě to nejde, že jo, to ví každý. A takhle to bylo ve všem. Na odboru investic seděla paní, která byla v přátelských vztazích s Petrem Bendlem a samozřejmě propagovala investice tam, kde třeba byl někdo, nějaký funkcionář z ODS, nebo jejich starosta, nebo, jo. Takže chcete-li přece realizovat to, co jste slíbil voličům, tak to musíte mít svůj tým. Ano, ten tým jsem si vytvořil, celkem nekompromisně. Nemůžu říct, že všichni by byli z ČSSD, třeba Beryl Mašková nikdy nebyla v ČSSD, tu jsem si vybral normálně mezi novináři, protože mě přišla zajímavá. Tehdy pracovala tuším pro Blesk a mě samozřejmě jsem říkal, že v rámci PR ta zkušenost toho bulváru je potřeba, protože ta schopnost zjednodušit, zaujmout, to bylo to, co jsem hledal, takže a ta nikdy s ČSSD nebyla spojená, takže tam naopak jsem, řekněme, politika pana Kupku, dnešního místopředsedu ODS, vyhodil a naopak tam dal v podstatě odborníka, nepolitickou novinářku, jo.
Takže a ano, dělal jsem to za pomoci prostě hlasů lidí ze zastupitelstva z komunistické strany a nepřijde mě na tom nic divného. Víte, to je tady žijem v takové podivné schizofrenii. Tak buď, ano, já taky mám k současnosti, ale hlavně minulosti komunistické strany řadu výhrad. Určitě mám výhrady i k jejich dnešnímu programu, ale na druhou stranu je to přece normální zaregistrovaná politická strana, která tady funguje, nikdo ji nezakázal, nikdo ji nezrušil, takže na co si to hrajeme? My na jednu stranu jaksi máme zde stranu podle našich zákonů a ústavy. A na druhou stranu říkáme, no to je nějaká méněcenná strana, s tou my nemůžeme hlasovat, s tou my nemůžeme spolupracovat. No je to samozřejmě nesmysl. Takže pokud ta strana existuje, tak jsem říkal, dobře, trošku s nadsázkou, někdy jsem je ironizoval, oni to neradi slyšeli, já jsem říkal, komunisté, na vás platí to jako na oheň. Dobrý sluha, špatný pán. Mimochodem, také vás obviňovali z toho, že jste vytvářel z Hostivice téměř krajské město díky štědrým dotacím budování gymnázia. To měla zajistit stavební firma Pol.cz s manažerem Václavem Kovandou. Vyplácení milionů, aby mohli děti jezdit zdarma do škol a potom nebylo prý na opravu silnic. Jak byste tohle komentoval? No, víte, když ono, prostě je to zvláštní, když něco děláte, tak je to vždycky všechno špatně. Takže nejlepší jsou dneska politici, kteří nedělají nic. Já si myslím, že je to chyba, jo? Že politik tam přece není proto, aby tam seděl, bral plat a usmíval se. Musím říct, že po mně tam většinou přišli takoví politici. Vy jste vzpomněl paní Moravčíkovou, pro mě velké zklamání, protože zbylý rok neudělala nic, jenom vyhodila spoustu lidí, kteří prostě pro ten kraj dobře pracovali a udělali tam fakt kus práce. Pak tam přišli také naši, že byl tam pan Petera, ten byl trošku lepší než paní Moravčíková, ale taky žádný zázrak. Prostě nemocnice se nedokončily, silnice se nedokončily, spousta rozjetých projektů v podstatě buď se nedokončila, nebo dokončila v neúplné formě, nebo podivně. No a teď je tam paní Jermanová z ANO a to bych řekl, že je úplná tragédie. Jako jo. To mě jenom mrzí, že ji tam drží prostě taky moji bývalí kolegové ze sociální demokracie, protože jestli se tam předtím dělo málo, tak teď se tam neděje nic. A teď se dostáváme k tomu, když jsem něco dělal, bylo to špatně. Když jsme zavedli fondy, kam jsme dávali miliardu pro obce a dělali se z toho opravy škol, školek, zdravotních středisek, náměstí, návsí, čističky, výsadba stromů, nové parky, oprava silnic, tak opět se našli kritici, kteří říkali, ale nedostane se na všechny. No rozumíte, předtím nedával nikdo nikomu nic. A když my jsme vyčlenili z našeho rozpočtu miliardu, o které my jsme neříkali, ale to si žádali ty obce, ty říkali, my chceme opravit střechu kostela, nám tady padá prostě škola, nám se tady rozpadla kanalizace, jo? Tak dostávali od nás tyhle peníze na tyhle projekty, tak zase to bylo špatně, protože se nedostalo na všechny, že jo? No, tak na všechny se nikdy nemůže dostat. Současně my jsme začali nejambicióznější projekt na rekonstrukci vlastně všech krajských nemocnic. Každá z nich dostala skoro miliardu na svoji modernizaci. Podívejte se, kam to došlo, že? Ty nemocnice jsou z poloviny, ze dvou třetin dneska modernizované, bohužel ten zbytek pak byl po mně úplně zastaven, takže tam máte v jedné části nemocnici 21. století a přejdete do nemocnice 18. století, jako na jedné chodbě, že jo, to je špatně. A našli jsme na to ty peníze, to tež do silnic. Do silnic mě kritizovali, že jsme vymysleli takzvané dodavatelské úvěry, to znamená, kraj ty peníze skutečně neměl, ale my jsme si to půjčovali od těch firm, co to opravují. A víte za kolik? Za méně než asi 1% úrok. Takže my jsme opravovali, takhle jsme si půjčili miliardu, za kterou jsme opravovali silnice, s tím, že se to bude splácet dalších 5 let, ale s naprosto fenomenálním úrokem, který by kraj sám takto dobře nikdy nezískal. Čili snažili jsme se využívat spoustu věcí. Mimochodem, takhle jsme postavili Mladoboleslavskou nemocnici. Všichni křičeli, říkali, rád jí nechává stavět firmou, která nemá dělníky. No jistě.
protože ona ji nestavila. To byl financiér, to byl bankéř. To znamená, my jsme hledali bankéře, toho, kdo to zafinancuje, co nejlevněji. A on si vybral tu stavební firmu. To byla ta izraelská firma, to byli finančníci z Izraele, kteří prostě nabídli naprosto bezkonkurenční věc, to znamená půjčili nám peníze s nulovým úrokem. Slyšíte dobře? S nulovým úrokem na 10 let. Za to jsme postavili celou Mladoboleslavskou internu, stejně to bylo špatně. Křičeli a psali v novinách, rád dal, přidělil stavbu Mladoboleslavské nemocnice firmě, která nemá ani zedníka. Takže víte, co s tím uděláte? Prostě to nebyla náhoda. Když jsme to těm novinářům vysvětlovali a říkali, to není ale stavební firma, to je izraelský investor. On si vybere pak tu stavební firmu. My v podstatě od ní čerpáme jenom ten produkt, hotovou nemocnici, za nulový úrok. Splácet to budeme 10 let. Takže vidíte, cokoliv člověk dělal, prostě vždycky někdo přišel a křičel. No a hostivici samozřejmě jsem pomáhal, to za to se nestydím, ale musím říct, že proporčně, stejně jak jsem pomáhal Kutné Hoře, Kladnu nebo té Mladé Boleslavi, těmto městům, že jsou větší, jsem pomohl získat skutečně miliardy. Zatímco Hostivici jsem pomohl získat, řekněme, několik set milionů. Takže myslím si, že mnohá města na mě mohou vzpomínat v dobrém, protože jsem se fakt snažil do nich dostat co nejvíc finančních prostředků. Tak pojďme k další obviněné. Totiž další obviněnou byla ředitelka kladenské nemocnice Kateřina Pancová, dnes Kotová, vsazená do liberecké vazební věznice, kterou zastupoval právník Tomáš Sokol a která byla propuštěna na svobodu na konci září 2013. Bývalý ředitel kladenské nemocnice Otakar Mareš vás měl vinit z útraty 800 milionů korun za pavilon této kladenské nemocnice. Samotná kladenská nemocnice za 1,4 miliardy má moderní centrum akutní medicíny a kolem něj se točily spory o předraženosti mezi lety 2008 až 2011 v souvislosti s firmou Puroklima, jejíž představenstvo vedl jeden ze zadržených Martin Jireš. Jak to vlastně bylo s touto nemocnicí? Proč vás obviňovali z předražování? Opravdu telegraficky ve zkratce. Já v podstatě tomu úplně nerozumím, protože zrovna to Centrum akutní medicíny jsme projekt i vysoutěžené firmy získali, zdědili po Petru Bendlovi. To znamená, my jsme byli v situaci, kdy jsme nastoupili a zjistili jsme, že už jsou tam podepsány smlouvy a ještě se ani nekoplo. Samozřejmě jsme zjistili spoustu chyb, problémů a ta Puroklima i Hospimet už tam byli a měli smlouvu prostě od našich předchůdců. Čili my jsme nedělali nic jiného, než jsme v co nejlepším vědomí a svědomí se snažili minimalizovat škody. To znamená, předělával se za chodu projekt, ono totiž to bylo mimořádně velikášské. Tam bylo třeba o třetinu více operačních sálů, než je tam dnes, ale samozřejmě jsme vyhodnotili, že i další, nejenom v současné situaci, ale dalšímu vývoji, řekněme, počtu operací a výkonů v příštích 30 letech nebude potřeba tolik operačních sálů, ale bude třeba potřeba více lůžek jednotek intenzivní péče. Čili jsme tam dělali takovéto přesuny, to znamená, bylo tam méně operačních sálů, více intenzivní péče, více lůžek, protože oni tam třeba celé jedno patro, jestli si to dobře vzpomínám, chtěli jenom jako zázemí pro personál. Já jsem řekl, no to jsou to vyhazování peněz. Tam musí být lůžka, tam musí být ARO, JIP interní, JIP chirurgický, JIP neurologický. Čili tam se dělali velké vnitřní přesuny a naopak jsme ušetřili stovky milionů. Čili tam třeba dodnes na to špatně ve špatném vzpomíná, byť je spolu se mnou obviněný, ale pan ředitel Řehák z Hospimedu, protože říká, že já jsem zarazil nákup chirurgického robota, což má pravdu, ten byl už dokonce zasmluvněn, jenže my jsme zjistili, že ta nemocnice nemá žádného lékaře, který by s tím uměl a že v republice jsou takové roboty dneska jenom asi dva a že to fakt pro kladenskou nemocnici v danou fázi nemá význam. Takže jsme ty peníze přetransformovali třeba do ozařovače pro onkologicky nemocné, který se tam připravoval. Aha. Čili bohužel naši předchůdci tam udělali, bych řekl, spoustu skutečně
skutečně věcných chyb, kdyby se utratili stovky milionů a ten efekt pro pacienty a pro občany by byl buď nulový nebo minimální, takže my jsme se naopak snažili ty peníze přetransformovat tam, kde to těm lidem víc slouží a slouží to dneška. A kdykoliv mluvím s někým z kladenské nemocnice, tak což mě teda těší, tak jsem slyšel jen slova chvály. Mimochodem, zmínili jsme tu právě Martina Jereše, tak Martin Jereš měl předat 6-milionový úplatek Petru Kotovi za získání zakázek na dodávky vybavení do Příbramské a kladenské nemocnice. Navíc doma u Petra Kota se našly dvě obálky s Jerešovými otisky prstů, i když v jiné výši, než bylo uvedeno. Znáte pana Jereše, nebo co říkáte na toto obvinění? Znám ho jenom od soudu, předtím jsem ho nikdy v životě neviděl. Víte, jedna věc mě přijde absurdní, zmínil jste ty dvě zakázky v té Příbramské, já ani nebyl obžalován, takže tam bohužel nemůžu sloužit nějakými informacemi, ale v té Kladenské to se má jednat o vybavení takzvaně domova důchodců, ono to není domov důchodců, ale je to dneska pavilon chirurgie. Ono se plánovalo právě, že to dočasně bude chirurgie a pak do budoucna, až se chirurgie přestěhuje do toho opraveného monobloku, který se tedy připravoval ještě k opravě, tak tady do toho pavilonu přijde domov seniorů nebo respektive nějaká následná péče nebo LDN nebo něco takového. No, takže oni tomu říkají domov důchodců, ale je to ve skutečnosti pavilon akutní chirurgie v kladenské nemocnici. A je tam i rehabilitace, takže to byla jako velká rehabilitace a lůžková chirurgie. No a když se podíváte na znalecký posudek policie, kde je napsáno, že zakázka měla skončit ziskem pro firmu asi 2 miliony a že za to měli dát úplatek asi 6 milionů, tak vám na tom něco nesedí. Nesedí na tom právě ta blbost, že nešlo o žádný úplatek za tenhle pavilon. Úplatek je vyšší než samotná zakázka. Přesně. No, rozumíte, no. To jsou takové blbosti a to tam s vážnou tváří ti státní zástupci tvrdí, ale bohužel musím říct, koho to jako z veřejnosti zajímá, že jo? Protože ti lidé, víte, lidé vůbec nevěří tomu, že takové absurdity jsou možné. Prostě oni si myslí, že u toho soudu, že ty státní zástupci, policisté a soudci by přece takovéhle blbosti nekryli. Naopak, oni je vytváří, spoluvytváří a pak je kryjí. Totiž v červenci 2009 jste založil příspěvkovou organizaci Krajská nemocnice Středočeského kraje. V jejímž čele stála právě Kateřina Pancová a měla zastřešit všechny středočeské nemocnice. A ty středočeské nemocnice prý museli této příspěvkové organizaci zasílat 9 milionů ročně. Můžete to rozvést, spíše bychom řekli? No, ta příspěvková organizace byla reakcí na to, že se nám nepodařilo zapsat tu neziskovou nemocnici. Bohužel na ministerstvo ovládala ODS a ti prostě, přestože zákon hovořil jasně, že ministerstvo musí takovou organizaci zapsat, tak to prostě byli nečinní, nedělali nic. A my jsme prostě neměli páku, jak donutit ministerstvo zdravotnictví, aby vznikla ta nezisková nemocnice. Tudíž jsme udělali takový úkrok stranou a vytvořili aspoň tu příspěvkovou organizaci, to znamená věc, která plně patřila kraji a v podstatě fungovala jako, řekněme, ta centrální struktura přes, ale tu příspěvkovou organizaci de facto tvořili ti ředitelé těch jednotlivých nemocnic. Čili oni si to dávali jakoby sami sobě na potřebné náklady spojené s chodem té příspěvkové organizace. Ředitelka kladenské nemocnice Kateřina Pancová dnes Kotová spolu s vámi vlastnila firmu Paracelsum, ve které figurovala i vaše manželka Eva Rátová. Můžete ve zkratce popsat, o jakou se jednalo firmu? To jsme založili ještě kdysi jako mladí lékaři a byla to firma, která de facto plánovala, že bude mít jako provozovat soukromé ordinace. My jako lékaři jsme tam měli pracovat a fungovat v ní. Kateřina Pancová záhy z toho vystoupila a ten podíl vlastně rozdělila mezi ty zbývající spoluvlastníky, čili ona tam byla ještě v době, kdy ani ta firma
de facto nezačala vůbec fungovat. Ta firma pak získala skutečně nějaké ordinace, kde začala pracovat moje manželka postupem času, já jsem tam pracoval, no a pak vlastně, když jsem se stal ministrem, tak záhy poté, teď nevím, jestli jeden nebo dva roky poté, zhruba jsem tu firmu prostě prodal tomu dalšímu společníkovi, právě abych se, řekněme, nějak vyhnul kritice ze střetu zájmu, protože už jsem nebyl jenom lékař, ale už jsem byl i politik, tak v podstatě tím to pro mě jakoby skončilo. Moje paní tam ještě nějakou dobu působila, pracovala. Dnes mě to mrzí, protože ta firma měla dobře nakročeno. Tehdy už měla, já nevím, asi dvě nebo tři ordinace, kde jsme působili, pracovali. Takže kdybych ji neprodal, tak dneska, řekněme, jsem mohl mít slušně fungující zdravotnické zařízení. Takhle se to prodalo a de facto teď jsem zaměstnanec u své manželky. Mimochodem duo Kateřina Pancová a Petr Kot se prý pokoušelo ovládnout třeba soutěž na rekonstrukci domu sociálních služeb v Letcích za 42 milionů nebo ubytovny v nemocnici Kolín za 40 milionů a podle odposlechu telefonu Kateřiny Pancové s Petrem Kotem z 29. února 2012 jste měl zakázky vybírat vy a duo Kateřina Pancová a Petr Kot měli vykonávat zbytek. Jak byste tohle komentoval? No tak to tvrdí někdo, kdo ani ty nahrávky neslyšel. Já jsem je teď měl možnost znova slyšet v rámci té takzvané druhé větve. Tak zaprvé, ty nahrávky vůbec nejsou srozumitelné, to znamená 90% vůbec neslyšíte, co ty osoby tam mají říkat. Dokonce někdy ani nejste schopen identifikovat ty osoby. Jo. Jasně. Druhá věc je, že i jako když něco tam identifikujete, nebo respektive oni k tomu udělají přepisy, to je další problém, ty přepisy zase neodpovídají těm nahrávkám. Ale když vyjdu z těch přepisů, tak nic z toho tam není pravda. To znamená to, co jste říkal, to jsou nějaké interpretace někoho, které ale vůbec nejsou založeny na reálných faktech. Jo? Takže já, co k tomu můžete říct, když někdo vás obviní z takových blbostí? Prostě na podkladě toho, že vy jako dva politici, že Kateřina Pancová nebyla jen ředitelka kladenské nemocnice, ona byla členka představenstva sociální demokracie a měla kandidovat v některých volbách. Logicky a chodila i třeba na krajský výkonný výbor sociální demokracie. Čili bavili jsme se o akcích, které kraj plánoval, protože to byly akce, které zase byly zajímavé stran třeba propagace toho, co sociální demokracie v kraji dělá nebo plánuje. Takže když se bavíte s kolegou politikem o tom, co je plánováno, řekněme, k výstavbě, k rekonstrukci, kdy se to začne, jak se to má dát médiím, a někdo to prostě interpretuje tak, že vy se bavíte o manipulaci zakázek, ale vy se bavíte o té věci, ne o žádné manipulaci, čili v těch hovorech není nic o tom, jako tam to upravíme tak, nebo onak, stane se, to bych ani nevěděl, jak to upravit, nebo prostě já těmhle věcem vůbec nerozumím, že jo, to je věc jako zákonů, techniků, ekonomů, právníků a ne lékaře, takže my jsme se skutečně bavili o faktech, to znamená tom, co se plánuje, co chceme, proč to chceme, kdy to chceme, jaký to bude mít faktický a politický význam, ano, o tom jsme se bavili a někdo to prostě naprosto překroutil úplně jiným směrem. Totiž v rámci toho překroucení poslední informace k této kapitole, protože v souvislosti s kolínskou nemocnicí byl obviněn ředitel obří firmy Metrostav Pavel Pilát s obchodním náměstkem Jiřím Andělem kvůli zakázce na stavbu pavilonu za 110 milionů, o které se měl bavit s Kateřinou Pancovou 16. března 2012. Také v podstatě je to na určité bázi, na stejné vlastně nekonkrétní bázi, jako to předchozí, o čem jsme se bavili. Ano, zase mohu říct, že jsem ty hovory slyšel, respektive neslyšel, ale byly tam přehrávány, ale jak říkám, oni bohužel slyšet nejsou. Ale ani v těch přepisech mě nepřišlo nic, co by potvrzovalo to, co tvrdí státní zastupitelství. Ano, sešli se, řešili spolu problémy okolo, řekněme, nedostatků nebo problémů výstavby kladenské nemocnice. Protože samozřejmě při každé takovéhle velké stavbě vzniká spousta, řekněme,
velkých a menších problémů. Čili to tam skutečně řešili, ale já jsem tam nezaznamenal nic, co by tohle potvrzovalo nebo nějak proto svědčilo nebo dokazovalo dokonce. Takže já jenom mohu říci, víte, mě s tím metrostavem to přijde docela zvláštní. Největší stavební firma v zemi, firma jediná, která je schopná tady jako česká firma stavět Temelín. Temelín chtějí stavět Američani. Kdo má zájem tuhle firmu vyautovat z těchto zakázek? Protože pokud bude odsouzená, ona nemůže se ucházet o takovéto prostě státní zakázky. Čili co nastane? Metrostav buď zkrachuje, nebo se dostane do potíží, dostane se z toho prostě malá firma pracující jenom de facto pro soukromý sektor, protože pro veřejný sektor jako odsouzená firma pracovat nebude nějakou dobu smět. A nahradí kdo? No samozřejmě zahraniční nějaké giganty, protože takovouhle zakázku nemůže vyhrát nějaká malá firma. Že jo? Takže pravděpodobně nějaká firma z ciziny to vyhraje. Kdo ji bude vlastnit? Budou ji vlastnit Američani, Saudská Arábie, Angličani, prostě určitě ji nebudou vlastnit Češi. Čili nehraje se tady opět zase nějaká hra a není tady paní Bradáčová zase ve službách někoho mimo Českou republiku, tentokrát v zakázkách za stovky miliard. To je taková červená nit, takový leitmotiv, který se tady na tím rozhovorem. Je to divné, protože mezi námi, jestli něco poškodí český stát zásadně ekonomicky, tak by to byla prostě likvidace takto velké české firmy. Že jo? A tady někdo prostě celá cílevědomě jde po tom, aby prostě zlikvidoval tuto velikou prostě českou firmu. Tak to by bylo k této kapitole dotčených osob, které byly také spolu zadržené a důvody vašeho sledování, ke sledování doktora Davida Ráta a jejich vyhodnocování. Z této kapitoly si tady zapamatujeme, že na Davida Ráta byla vrhnutá masivní sledovací technika, která se podle operativce Karla Tichého využívala téměř pro průmyslovou špionáž útvarem zvláštních činností tehdy pod Tomášem Almerem. Člověk by tak nějak očekával, že se pod takovou obrovskou akcí budou sledovat miliardy korun. Tehdy probíhaly například dozvuky kauzy Promopro Alexandra Vondry, Opencard Pavla Béma, IZIP na zdravotnictví, miliardové kauzy, ale masivní odposlechy umístěné do domu doktora Davida Ráta, do domu Kateřiny Pancové, do kladenské nemocnice, do hejtmanské kanceláře a kdo ví kam všude ještě. Prostorové odposlechy, vnitřní odposlechy, odposlechy telefonátů, řady měsíců, operativa průmyslových rozměrů, kolosální případ, ale žádné miliardy, žádné Promopro, žádný Opencard, žádný IZIP, ale všeho všudy 7 milionů. Zvláštní, že se miliardové kauzy takto masivně průmyslově nesledují, že? Zkusme se zatím, milí posluchači, zamyslet, pokud ještě máme mozek schopný základního logického uvažování, kalkulu, aritmetiky a tak dále. Ale to by bylo všechno. Naším hostem stále zůstává doktor David Rád, se kterým propíráme jeho kauzu. Kauzu, která ho posílá na 7 let do vězení bezpodmínečně, respektive nepodmínečně. A druhý díl právě končí, je středa, takže končíme. Doufejme, že jsme vám otevřeli oči zase o něco trošku více tímto dílem. No a samozřejmě si nenechte ujít i díly následující, které budou pokračovat příští týden. Třetí a čtvrtý díl. To by bylo všechno. Ze Svobodného vysílače vás zdraví Vítek, spolu se mnou je tady doktor David Rád. Oba vám přejeme příjemný večer, i když z pozice tady nepříjemných zpráv. No a příští týden jsme tu opět zase s dalšími úhly pohledu a nejasnostmi, záhadami a takových těch věcech, které nesedí v tomto případě. Takže příjemný a ničím nerušený poslech přeju a hezký večer. Od mikrofonu vás zdraví Vítek na Svobodném vysílači. Příště se těšíme na slyšenou.